Čau lidi, vítejte u dalšího videa, tohle je poslední video v roce 2016. No, na shrnutí roku 2016 se můžete těšit v nějakém z dalších videí, protože já plánuju dělat opět video, které jsem dělala loni. To se jmenovalo Můj rok 2015, ale to se teda bude Můj rok 2016. Dnešní video bude taky rekapitulační a bude to video o mý TOP 16 za rok 2016. Jedná se o video TOP 16 věcí, protože 16, blablabla. Za tenhle ten uplynulý rok. A my se na ně podíváme, nebude to jenom dekorativka, nebude tu jenom kosmetika, bude to totiž jeden bonus navíc, který vám ukážu hned jako první. Je to věc, bez kterých si tenhle rok nedokážu absolutně představit a nosila jsem ji pořád. Takže pokud by vám to nedošlo, tak jdeme na to. První věc je teda věc, která tady bude tak trošku navíc a jsou to tyhle ty náušničky, vy je asi teďko těžko uvidíte, ale jsou to vysací náušničky od značky Trolli, který jsem dostala, myslím si, v loňském vánočním balíčku od Vivantisu. A jelikož já jsem letos měla velký problémy s mýma ušníma dírkama, respektive s tím, že nemůžu nosit úplně jako bižutery v uších a ne moc dlouho, protože mi to tam začne dělat za chvíli bordel, tak jsem potřebovala nějaký náušnice z nějakého ušlechtilého kovu. Dostala jsem loni od mojí kmotřičky zlatý náušnice, který ale jsem hrozně ráda střídila a nakonec jsem častěji nosila tyhle ty právě od značky Trolli, které jsou asi z nějaký oceli nebo z čeho. Já vám dám odkaz na ně, když tak dolů, pokud je někde najdu. Už trošku začínají reznout, ale já se s nima fakt jako koupu a dělám s nima všechno, co by se nemělo, takže chápu, že nejsou nesmrtelný, ale jsou to opravdu nádherný, velmi jednoduchý náušnice, na který jsem dostala 1000 komplimentů za ten rok a moc za ně takhle zpětně děkuju. Myslím, že jste na mě mohli vidět v milionu videí za tenhle rok, protože se mi opravdu z uší skoro nesundávala. Další věc, můj obrovský oblíbenec, je tenhle ten parfém od značky Yves Saint Laurent, který se jmenuje Black Opium. Mám ho tam už tak trošku přes polovinu, ale opravdu dochází, nosím ho strašně ráda, má nádherný flakon, úplně přenádherný, krásně voní, hodně mi svojí vůní připomíná můj vysněný parfém od Lancome, La Vie Belle, na který dělá reklamu Julia Roberts, všichni ho hrozně milujou, já ho mám vysněný už od té doby, co vyšel, ještě před touhle velkou reklamní kampaní a ještě jsem ho doma teda neměla, ale tenhle tady je mu velmi podobný, je to opravdu krásná taková večerní vůně, já ho strašně ráda nosím, když někam prostě večer vyrážím, anebo i v zimě klidně přes den. Je to opravdu hodně silná vůně, taková sladčí. Já to moc neumím popisovat jako nikdo na téhletý scéně, ale opravdu ho miluju. Dostala jsem ho, myslím si, že to bylo letos ke spolupráci a jsem z něj prostě nadšená. Teď už míříme ke kosmetice, mám tady jednu věc z pečující kosmetiky, co se týče té obličejové části, a to je tenhle ten oční krém od značky Dolce & Natural. Je to oční krém, který já mám z e-shopu Krásná každý den, odkud jsem ho dostala k recenzi, a je to oční krém s kofeinem noční. Je to přírodní kosmetika, značka přírodní kosmetiky ze Slovenska. Je takhle nádherně žlutý, opravdu voní kofeinem jako blázen, jakože to fakt cítíte, když to dáte pod ty oči. Je hodně hutný, stačí se jenom lehce dotknout a už můžete prostě to aplikovat pod oko. Nemusíte v tom krému nijak rejdit, vydrží vám hrozně dlouho. A pokud máte třeba počínající vrásky, tak si myslím, že tenhle krém by vás mohl ještě slušně zachránit. Já jsem měla hodně problematický místo tady jakoby ve vnějším koutku oka, kde jsou takový ty jako vrásky z toho, že se smějete. A musím říct, že teď tam nejsou vůbec. Já mám poměrně hlubokou vrásku pod okem, s tou se to jemně jako poradilo a myslím si, že jí to dokázalo trošičku vyplnit, i když je pořád natelná. Ale tenhle krém je za mě opravdu zázrak a vřele ho doporučuju všem. Další věc pečující kosmetiky, tentokrát se jedná o deodorant nebo antiperspirant, je to tenhle ten úžasný antiperspirant od značky Victoria's Secret, ne, od značky Secret, já to strašně pletu. Je to deodorant a antiperspirant z letní vůní, což je Scent Expression Cabana Cool. Je to ten gelovej antiperspirant, který se prodává v Americe hrozně dlouho, je tady chválený a nyní ho můžete sehnat už nějakou dobu na stránkách Bodyfruit.cz v různých parfumacích. Ta parfumace je naprosto skvělá, ale co na něm mám ráda je, že je gelovej, já totiž ten krémový od Rexony je na mě trošku moc agresivní a hodně mi vysušuje tu oblast toho podpaží, tenhle to absolutně nedělá, mám ráda gelový antiperspiranty a deodoranty a je opravdu úplně skvělý. Ta vůně je fajn, já si na vůních zase tak nepotrpím, ale
ta cena je opravdu jako vyšší, je to třeba dvakrát tolik než Rexona, když ji nekoupíte v akci, ale čas od času si myslím, že do něj půjdu znova, protože je to fakt taková skvělá kombinace mezi mojí oblíbenou Rexonu, co se týče té účinnosti, a mezi Lady Speed Stick, co se týče právě toho, že je gelovej. Jako bonus je tam parfumace, kterou normálně v drogerkových antiperspirantů nenajdete. Samozřejmě se vám budu snažit dávat odkazy na všechny možné tyhle produkty dolů do infoboxu, co dohledám, tak tam budete mít. Teď už se přesouváme na dekorativku a vy jste museli očekávat, že tady ukážu jeden nástroj, co se týče nanášení make-upu. A ano, je to Beauty Blender. Je to můj černý Beauty Blender, na který nedám dopustit. Za poslední dobu se mi tady sešlo poměrně víc houbiček na make-up, než jsem doposud měla. A ve srovnání s nima, i když jsou dost dobrý, tak tohle je prostě klasika, na kterou já nedám dopustit. A je opravdu úžasný, je měkký, perfektně do sebe nasaje vodu, dobře se čistí. Mám snad pocit, že čím ho mám díl, tak tím je lepší. Omlouvám se teda, že je špinavý, protože opět jsem ho používala na make-up, na video. Asi o něm dál nemusím říkat žádný další superlativy, protože už jsem o něm mluvila několikrát na tomhle kanále a víte, že zatím mě nepřesvědčilo nic natolik, že bych si nebyla ochotná dát těch 450 Kč za originál, protože zatím se mu nic nevyrovná. No a teď už samotný produkty dekorativní kosmetiky. První je tahle ta báze od Astoru. Já nejsem žádný velký fanoušek Astoru, asi a jako nikdo si myslím. Nikdo prostě, když se ho zeptáte na oblíbenou značku kosmetiky, tak podle mě neřekne Astor. Ale tohle to je perfektní báze pod make-up, pokud máte normální až suší pleť. Je to z té řady Skin Match Protect Primer, která byla strašně proklamovaná. Já si pamatuju, když nastoupila do drogerii a všichni ji jako dostávali a byla hodně taková očekávaná. Já samotná jsem si koupila z téhle řady i korektor, který byl katastrofální. Tahle báze je úžasně rozjasňující, nádherně vyhladí tu pleť, ale ten rozjasňující efekt je to, co já na tom mám ráda. Je to taková ta mléčná konzistence, pokud víte, co myslím. Není to ta hutná silikonová báze, ale je to taková ta příjemná, fakt hodně tekutá, mléčná. Má trošku růžovější jakoby zabarvení, ale na pleti to není vůbec vidět. Tato báze má SPF 25, má 30 ml, je fakt perfektní a já si ji určitě pořídím znova, až ji dodělám. Make-up opět v posledním čtvrt nebo půl roce neustále zmiňovaný v mých videích, je to Clinique Beyond and Perfecting, Beyond Perfecting Foundation and Concealer. Já ho mám v odstínu 02 Alabaster, který je na mě teď tmavší, ale ráda ho přimíchávám do make-upu, který jsou na mě zase opět světlejší. Já totiž neustále míchám make-upy, nestává se mi často, že bych používala jenom jeden make-up, ale pořád míchám. Tenhle make-up, už jsem říkala, nemá klasickou pumpičku, ale má takový velký aplikátor pěnovej, což může být výhoda a nemusí, mně to přijde tak jako trošku jedno. Uvidíme, jak se bude spotřebovávat, aby se fakt jako spotřeboval dobře a dostatečně, aby tam nezůstala půlka toho make-upu jenom. Mnohem radši ho používám s něčím, než když jsem ho zkoušela používat samotný. To je na mě fakt jako hodně hutný a hodně maskoidní, ale když ho přimíchám jenom trošičku, jenom jednou otřu ten aplikátor a přimíchám ho k nějakému hydratačnějšímu, ne tak jakoby hutnému make-upu, tak to je pecka, co to s tím udělá a opravdu to dodá neuvěřitelnou krivost té pleti nebo tomu make-upu, tomu produktu, jenom opravdu v jedno otření toho aplikátorku k jakémukoliv make-upu. Až mi dojde, určitě se ho pořídím znova, ráda bych jako měla i ve sbírce nějaký ještě světlejší odstín, ale myslím si, že v Čechách se úplně nedá světlejší odstín teďkon sehnat. Korektor, který vyšel, myslím si, letos nebo možná už loni, já fakt nevím, na trh, je neuvěřitelná stálece v mý sbírce a kupuju se ho neustále dokola, už nedokážu ani říct, kolikrát je to balení, druhý, třetí, pátý. Je to Catrice Liquid Camouflage. Je to úžasný korektor, já ho miluju, jmenuje se Liquid Camouflage, jak už jsem řekla, je to teda vysoce krycí korektor, který by měl být voděodolný, to mě nezajímá, jestli je nebo není. Já tady mám teď odstín 010 porcelain, měla jsem v létě i ten tmavší, tu 020. Jelikož jsem korektorový maniak, tak bych ráda vyzkoušela korektor od Tarte, nebo od Too Faced, nebo od Urban Decay, ale já mám tenhle a jsem s ním naprosto spokojená. Je opravdu skvělej, je úžasný, je perfektně krycí, má nádherný odstín, to je tak ideální odstín. Uvítala bych ještě víc odstínů, protože jsou k dostání jenom dva, což mi přijde jako fakt málo. Oceňuju, že ten nejsvětlejší odstín je opravdu hodně světlej, ale dva odstíny korektoru, no to teda jako není úplně dobrý. Každopádně tohle je prostě moje stálice, kterou budu neustále opakovat a doufám, že to nikdy nepřestanu vyrábět, protože to bych opravdu už přestala věřit asi i na Ježíška.
Vybrala jsem letos i moji nejoblíbenější tvářenku a to jsem dostala tato od Annabelle Minerals, je to minerální tvářenka teda, jak už název značky vypovídá. Je to tvářenka v takovémhle úžasném balení, který já miluju, protože je hrozně praktický na to, že to je minerální sypký produkt. Já mluvím konkrétně o odstínu nude téhle tvářenky, který je prostě nepřekonatelný. Vypadá naprosto přirozeně, nádherně, růžově, ale velmi přirozeně taková jako nude barva, ale s trošičkou růžový. Vím, že na YouTube scéně je spousta lidí, kteří tyhle tvářenky otestovali a mají rádi. A já vám doporučuju, že jestli se budete objednávat někdy další věci od Annabelle Minerals, já jsem tuhle teda dostala na recenzi, aby to bylo fair. Tak všem, co už máte nějakou tvářenku od Annabelle Minerals, tak určitě doporučuju. Abyste si příště objednali tenhle ten odstín nude, který je za mě prostě nepřekonatelný. Navíc benefity té tvářenky jsou úžasný, ona je tak akorát pigmentovaná, velmi dobře se s ní pracuje na to, že to je minerální tvářenka, není nějak extra pigmentovaná, jako já jsem u minerálních produktů zvyklá. A tohle to je věc, kterou když nevím, tak prostě dám na ty tváře tohle a vypadá to vždycky skvěle. Každopádně jdeme k další věci a to je opět věc, o který neustále teď dokola mluvím a je to slíkácká highlighting palet v odstínu Solstice. Je to tahle ta nádherná zlatá paletka, která vypadá neuvěřitelně luxusně a stojí kolem 320 nebo 350 korun. Máte v ní nádherný 4 rozjasňovače, už jste ji u mě mohli vidět milionkrát, obrovský zrcátko, jediná nevýhoda, nemůžete ji otevřít víc než takhle do 90 stupňů. Jeden krémový rozjasňovač, 3 pudrový, můj nejoblíbenější odstín je ten takovej dohněda pudrovej, který je tady dole a to je opravdu nádhera všech nádher, úžasný. Snažím se používat i ty ostatní, ale je to jedno, i kdybych měla těch 300 korun nebo kolik dát jenom za tenhle ten jeden, tak to za to stojí, protože je opravdu nepřekonatelný. Já jsem předtím, než jsem si pořídila tuhle paletku, tak jsem používala hojně rozjasňovač od I Heart Makeup, který má nádherný odstín, já ho mám dneska na tvářích, nevím, jestli budete schopný to vidět. Ale velký rozdíl mezi tímhletím od I Heart Makeup a touhle paletkou je ta výdrž. To, že já prostě po celém večeru, když přijdu, tak ten rozjasňovač od I Heart Makeup je super na video. Na to, když prostě hodinu nebo dvě stojíte před jako světlama, tak dobrý. Ale když se chcete hejbat a prostě někam chodit a nesedět jenom na místě, tak ten rozjasňovač tam za chvíli není. Oproti tomu tenhle, tahle paletka drží perfektně, je samozřejmě o něco ještě intenzivnější a je prostě úžasná. Přichází na řadu produkty na oči a nemůžu nezmínit a nevím, jestli jsem ji nezmiňovala v oblíbencích už loni, protože já jsem si ji kupovala loni po Vánocích. Urban Decay Naked Smoky. 4. Naked paletka, úžasná paletka, opravdu nádherná, já ji hojně prostě využívám neustále. Musím říct, že ty šedý odstíny se vám za určitou dobu přejí. Ale ten rozjasňující odstín a ty 4 matné odstíny, které jsou úžasný, se vám teda rozhodně nepřejí a já po ní šahám, hlavně díky mému nejoblíbenějšímu stínu, který se jmenuje Combust. To je nádherná pleťová barva, která je perfektní jako přechodová barva na záhyb víčka. Ta paletka má nádherný balení, což asi nemusím říkat, podle mě má nejhezčí balení, jaký Urban Decay vytvořila. Ty stíny jsou skvělý, já nejsem žádný zarytej fanoušek Urban Decay, to rozhodně ne, ale byla to moje první paletka, kterou jsem si od nich pořídila a absolutně ty investice nelituju, i když čekala jsem od toho prostě ještě víc na to, jak to jako všichni proklamovali a byli z toho nadšený a nic nebylo lepší než Urban Decay, tak ono není ideální, ona práší, ona opadává stejně jako ostatní paletky, možná to dělá o trošku méně než drogérkový paletky, ale taky stojí 5x tolik nebo i víckrát tolik než drogérkový paletky. Každopádně pigmentace stínu je perfektní, mně se s nima velmi dobře pracuje, úžasná paleta. Moje nejoblíbenější linky na oči, tekutý linky, vrátila jsem se po letech k tekutým linkám, jsou opět z e-shopu Krásná každý den a jsou od značky Couleur Caramel, což je francouzská značka, pokud se nepletu. Jsou v černém odstínu, oni je dělají, myslím se, dokonce i v hnědý. Mají velmi zvláštní takový štíteček, který je dole, tak jako trošku rozšířený, ale překvapivě dobře se s ním pracuje. Jsou to linky, které usychají do matna. Pokud máte rádi přírodní kosmetiku, je to určitě cesta pro vás. Pokud budete objednávat z e-shopu Krásná každý den, kde mají opravdu spoustu úžasný přírodní kosmetiky, biokosmetiky mnohdy,
Tak pokud jste na tohle, tak vám rozhodně doporučuji do košíku přidat i tyhle linky, který, nevím, jestli jsem to říkala, usychají do matna, což je fakt precizní a usychají do matna mnohem líp než lec, který jiný tekutý linky třeba z drogérie, který by měly usychat do matna, což mě velmi překvapilo. Nečekala bych, že někdy si oblíbím něco, co má být brutálně pigmentovaný a brutálně černý, od přírodní značky kosmetiky, to jsem v životě bych to nečekala a je to tak. Jsou to moje nejoblíbenější linky, pokud mi dojdou, velmi ráda si je pořídím znova. Mám tady už jenom produkty Narty a potom nás čeká ještě jeden produkt. Já se úplně už ztrácím v tom, jestli těch produktů je 16, ale myslím si, že ano. Jediný produkt, který vám tu nemůžu ukázat, protože ho mám v Olomouci, mám tady samozřejmě spoustu očních stínů od Colourpop. Já jsem vám v tomhle videu chtěla ukázat oční stín, který se jmenuje Petridge. Což je krásný míňavý stín mezi takovou tyrkysovo, modro, zeleno, až do hnědo, burgundy a tak dále. Tak ten mám v Olomouci, nemůžu vám ho tady bohužel ukázat, což se omlouvám, ale tak vám ho ukážu zase někdy jindy. Je to stín, který je úžasný a víte, že Colourpop byla značka roku 2016, kterou jsem milovala. Takže to je takový jediný můj rest, ale místo toho jsem vám tady ukázala zase ty náušnice, tak si myslím, že bys to mělo nějak jakoby vyrovnat. Teď už teda k produktům Narty, ukážu vám svoje oblíbené konturky a vybrala jsem jeden odstín, jsou to konturky od značky Essence, jsou to ty jejich Long Lasting Lip Linery, oni mají dva druhy, jedny jsou ořezávací a jedny jsou vysouvací automatický, který jsou ty, který já miluju a mají opravdu nádherný a unikátní odstíny, na to, že to je Essence, tak je to neuvěřitelný, jak jsou skvělí a jaký nádherný odstíny mají. Já jsem vybrala odstín 05 Lovely Frappuccino a myslím si, že každá holka by měla tuto tušku mít ve své sbírce. A mám doma 3 nebo 4 odstíny, tenhle ten je určitě nejkrásnější, to je taková nádherná, zastřená, cihlovo, mauve barva, prostě úplně přenádherná. Tohle se Essence neuvěřitelně povedlo. Navíc samozřejmě jsou automatický, takže se s nima precizně pracuje. No, pak tu mám 3 rtěnky. Snažila jsem se najít jednu rtěnku, kterou jsem fakt v roce 2016 nosila jako klasickou rtěnku. Nevím, nenašla jsem ji, je možný, že jsem nějakou nosila a už jsem na to prostě zapomněla. Mohli jste se všimnout, že u mě v roce 2016 vedly prostě tekutý rtěnky. Takže tady mám 3 tekutý rtěnky. První zástupce je tu od značky NYX, je to ta jejich řada Liquid Suede. Na rozdíl od lip lingerie, které jsou podle mě úplně k ničemu, tak tyhle ty jsou opravdu úžasný. Jestli jste viděli moje video, co jsem dostala od Ježíška letos, tak tam jich můžete vidět mnohem více. Já jsem si 3 odstíny, myslím si, doufám, že to říkám dobře, koupila na Interbeauty v Praze. Absolutně toho nelituju, je to konkrétně si teď do tohohle videa vybrala odstín, který se jmenuje Soft Spoken. Opět si myslím, že o něm strašně moc lidí mluvilo a já se vůbec nedivím, je to nádherná zastřená mauve barva, který já prostě miluju, pro mě jsou tohleto nude barvy, který nosím hrozně ráda. Co vám budu povídat, jsem z ní nadšená, je to velmi dlouhotrvající rtěnka překvapivě, která je super, zaschne tak jako domatná, ale trošku dosaténová, není to nic, co by vás na těch rtech nějak obtěžovalo. Má hodně zvláštní aplikátor, takovej delší, ale musím říct, že je velmi praktický a vlastně během třeba 4 tahů máte nakreslený celý rty, což je úžasný, opravdu strašně praktický aplikátor. Mají velmi příjemnou parfumaci, to je další věc, o který bych asi měla, kterou bych chtěla zmínit. Za mě lip lingerie absolutně nedoporučuju, Liquid Suede, pecka všech pecek a to jsou trtěnky, které stojí v NYXu za vyzkoušení. No a 2 rtěnky tady mám od značky Colourpop. Mám tady 2 zástupce, jednu z řady Satin Lips a jednu z řady Ultra Matte Lip. Začnu saténovým odstínem, který je v odstínu London Fog. Je to nádherná červená barva. Neuvěřitelně to drží na rtech. Já jsem jí měla včera celý večer x hodin na rtech. Pila jsem, jedla jsem, tak jako uzobávala spíš. A bylo to neuvěřitelný, bylo to úžasný a já jsem díky tomuhle odstínu našla svoji ideální červenou barvu. Tohle je červená, kterou miluju. Je to taková červená s kapičkou růžový a s modrým, to znamená studeným podtónem, takže vám nezežlutí zuby a je to opravdu výrazná barva, nádherná červená. Není to ta úplně standardní červená, je to taková hodně tmavě růžová, bych řekla, ale jo. Jo, tohle je nejlepší červená, jakou jsem kdy našla. Já jsem ji přirovnávala v tom videu, kde jsem o ní poprvé mluvila, k rtince, kterou vydala Bunny z kanálu Graveyard Girl pod značkou Tarte. A tohle mi ji strašně připomíná. Navíc se jmenuje London Fog, miluju Londýn, je to ideální rtěnka.
No a z řady Ultra Matte Lip je tady Color Pop v odstínu, já si furt nemůžu zapamatovat ten název, Beeper. Mluvila jsem o ní několikrát, dělala jsem s ní tutoriál, není třeba ji asi zmiňovat, já vím, že tyhle ty Ultra Matte nejsou u dost lidí oblíbený, mluvím o Američankách, ale mě to vůbec nevadí ten finish. Já prostě jsem člověk, který mu nevadí, když ta rtěnka na těch rtech zatvrdne. Já prostě potřebuju, abych se na tu rtěnku mohla spolehnout, abych ji nemusela každých 5 minut kontrolovat. Tohle ta rtěnka pro mě udělá a proto ji mám tak ráda. Poslední věc jsem vytáhla z Vibaiušinu, protože jsem měla tenhle rok několik balení týhletý květinové vody od Celusu, ale už jsou všechny dodělaný. Je to teda květinová pleťová voda v parfumaci nebo s variantě růže, nejlepší fixační spray na světě. Nejlepší. Neskoušela jsem All Nighter, plánuju to časem, ale musím říct, že jsem z tohohle fakt nadšená. Salus je opět přírodní biokosmetika a já vám ji vřele doporučuju, pokud máte problémy s nějakou tonizací pleti, a nebo potom opravdu je famózní na fixaci make-upu. Já si ty lhvičky budu nechávat a budu toho přelévat jiný růžový vody, který už tady mám. Vím, že všichni chválej květinovou vodu na fixaci make-upu od Purity Vision. Mně bohužel tahleta voda, kterou jsem měla, taky neuvěřitelně smrdí. A měla jsem s tím takový zkušenosti, že to přebylo i vůni mýho parfému, že ty lidi víc cítili tu vůni těch bylinek a kdo ví čeho, která fakt není příjemná. Je to trošku jak vůně na záchod mi přijde. A necítili ten můj parfém, takže za mě je Salus jednoznačná volba. Už jsem o ní taky milionkrát mluvila a budu to opakovat pořád dokola. No a tohle to byla moje top 16 za rok 2016. Tohle to byly produkty, které mě provázely více či méně celý rok, které mě nikdy nesklamaly, nikdy mě nenechaly ve štychu a vždycky mě podržely, když jsem vypadala nebo cítila si úplně odporně, takže za to jim moc děkuju. Děkuju vám. Myslím si, že valnou většinu těch věcí můžete sehnat na internetu, což je ideální, pokud nebydlíte zrovna v Praze. Já to chápu, já taky nebydlím v Praze a není pro mě prostě jednoduchý tam neustále dojíždět, takže jak jsem říkala, odkazy budou dole, podívejte se tam, je to super, teďkon se dá už všechno sehnat na internetu, Sephora má e-shop, MAC má e-shop, NYX má e-shop, všechno má e-shop. Za tenhle rok jsem měla možnost vyzkoušet spoustu kosmetických novinek a spoustu kosmetických produktů. Touhle cestou bych chtěla poděkovat všem společnostem, firmám nebo e-shopům, značkám, s kterými jsem měla možnost spolupracovat. Každý tý spolupráce si moc vážím, byla to pro mě velká zkušenost a jsem ráda, že právě pro vás můžu testovat ty produkty. Doufám, že i vám, co se na mě díváte, to něco dalo, že já tady furt patlám 8:30 na svojí pleť a zkouším různé věci. Musím taky uznat, že asi žádný rok jsem neutratila za kosmetiku tolik peněz jako letos a musím taky uznat, že taky žádný měsíc jsem neutratila za kosmetiku tolik jako tenhle poslední měsíc, takže se můžete těšit na nákupy a novinky. Já tomu říkám nákupy a novinky a přitom to tak nemám ráda, když to někdo tak nazývá. Myslela jsem kosmetický haul za měsíc prosinec, který bude nadupaný a nejspíš ho rozdělíme na dvě části. Děkuji moc vám, že se na mě díváte a že díky tomu já můžu dělat to, co mě baví. A pro někoho dobrá a pro někoho špatná zpráva, určitě se mě v roce 2017 nezbavíte, tímhle už se dostávám k tomu, že tohle je poslední video v roce 2016. Já vám chci popřát, abyste si užili Silvestra, ať už doma na gauči u Mejdanu roku z Václaváku, nebo někde na romantickém výletě, nebo někde s kamarádama na velký party, nebo doma s rodičema v rodinném kruhu. Užijte si ho podle svých představ hlavně. Pokud to neprožíváte, přeju vám krásnou dobrou noc a silný špunty v uších. A do toho nového roku s malým N vám přeju hodně zdraví, lásky, štěstí a hlavně spoustu splněných přání. Takže já se s váma právě teď naposledy v roce 2016 rozloučím. Wow, takhle jsem nad tím nikdy nepřemýšlela. Tak jo, mějte se krásně, skládejte básně, skládejte mě básně, skládejte mi i v roce 2017, nezanevřete na mě, klikejte na zvonečky dole pod videem, odklikněte si to, že chcete dostávat upozornění na moje videa, pokud chcete, a uvidíme se příště. Čau a šťastný nový rok! To bylo strašně přeafektovaný. To nevadí. Mějte se, čau. A vlastně nevím, jestli jsem vám nezapomněla říct, díky za to, že jste tady se mnou v roce 2016 byli. Pa.